Čus, já jsem Kejmo a vítejte u dalšího videa. V minulém videu jsme si odzkoušeli, jak velký jsem noob, když jsem si zahrál Fortnite Battle Royale a taky jsem říkal, že občas hraju i PUBG. A teďka v PUBG vyšla nová mapa. Je to sněžná mapa, takže já si myslím, že nezbývá nic, než si ji zkusit, ale ještě než se pustíme do hry, tak bych se chtěl omluvit, že nebyl další Magnet Fishing, který jsem vám slíbil, že bude v Přerově, ale bohužel se mě stala taková nemilá událost. Jo, rozbil jsem si auto. Ale to je hold život, to se občas stane. Takže teďka, než se auto spraví, což předpokládám, že bude tak k jaru, tak teďka magnet fishing nebude, ale stejně už nám tady zachumelilo. Teplota leze vysoce pod nulu, takže začne všechno pomalu zamrzat, takže už to bohužel nebude takový, jaký bych si to představoval. Ale nebojte se, s magnet fishingem nekončím, bude rozhodně hnedka na jaře. A myslím si, že bychom hnedka mohli k jaru do toho Přerova. Jo, ale čím nahradíme magnet fishing, protože já nechci točit jenom gamesy, samozřejmě těch bude převážně většina, jako vždycky. Ale teď jsem si vzpomněl, že jsem rozjížděl sérii Kuchtík Gamel. Zatím vyšel jenom jeden díl, já vím, protože na to nebyl čas, protože se dělá ten magnet fishing. No ale myslím si, že teďka přes zimu bychom ho mohli znova spustit. Tady máte intro. Takže mě rovnou do komentářů napište, co byste chtěli, abych vám ukázal, uvařil. Nemusí to být klasický recept, může to být i nějaký netradiční, nechám to čistě na vás. Mám samozřejmě svoje nápady, takže pokud se do komentářů neozvete, tak samozřejmě to udělám podle sebe. Ale dávám vám tu možnost, takže hnedka teďka běžte dolů, napište do komentáře, co byste chtěli, abych vám uvařil nebo ukázal, jak se vaří. A rovnou tam zadejte na toho video like a můžeme se do toho pustit. Aktuálně je to na test serveru, ještě na klasickém PUBG to nenajdete, takže jestli chcete, tak si musíte stáhnout test server. Což samozřejmě odvíjí taky to, že já mám hrát třeba, když si hraju sám, takže si hraju solo, ale tady jde aktuálně nastavit jenom skvody. A nebo si můžu dát jeden man squad, jenže PUBG jsem dlouho nehrál a nevěřím si na to, že bych vymlátil někde celý squad, takže si dáme celý squady, i když s těma hráčema to moc úplně nejde, dáme zrovna start. S těma hráčema to nejde, protože dorozumět se s nima nebo nevím, zatím jsem nenašel takovou partu, se kterou bych si sedl tak, jako že bychom mohli vyhrát celou hru. Takže budu se snažit jich držet, když jde nějaký rozumný místo, kde vyskočíme, tak tam za nima skočím a zkusíme to nějak spolu zvládnout. Když ne, tak si minimálně ukážeme, o čem tato mapa je, protože já si myslím, že je velice zajímavá. No takže už letíme, koukneme se na mapu, vůbec ty města neznám, ta je nějaká Goroga, nic mě to neříká. Jeden, jo, takže skáčeme se hned takhle do velkého města, jo. Já teď si srandu. Dobře no, teď teda nevím, jestli letím správně. Jo, letím dobrý. Úplně jsme si nebyli stejný, to je tohle to hlavní město, že jo, asi. A tady moc sněhu není. No, dáme takhle rovnou dolů, ať se nezdržujeme. Tak, jo, tam si hodíme nějaký paneláček a uvidíme, jestli přežijeme aspoň chviličku. Tak, jo, padej tam naši, to je super. Už jsem to pomalu vykreslil, protože jak je to na test serveru, tak to může mít ještě nějaký mouchy, chybičky, může z toho občas zkousnout nebo dělat to nějaký neplechy, takže snad to nebude zase tak hrozný. Uvidíme, co nám to bude dělat. Dělali jsme se zrovna takhle zasekli. Tak běžíme, tady máme jedno spoluhráče, takže si tady vezmeme druhý barák, který je zabarikádovaný, že tady musíme zase běžet takhle na prázdno. Sakra, můžete mi někdo říct, že jsou nějaký dveře. A tady, výborně. Tady máme náboje. A stále se mě to seká, stále se mi to vykresluje. Dobrý, Winchesterovka, jo. Winchesterovka nic moc, hele, brokárna. Dělej, nabíjej! Já tu Winchesterovku tak nesnáším na tohle sto. Jo, to je můj, dobrý. Kompresor, holografik, všechno berem. Nabijem si teda brokárnu. My se skrčíme, nabijem si brokárnu, ta... Mikrouzy, jo, tady už se řežou. Výborně.
Co máme? Tady to, no vlastně všechno berem, aha, neberem, protože nemáme místo. Mělo mě to být jasný, že jsem se běhne dolů. Je vidět, že jsem strašně dlouho PUBG nehrál. Doví, jestli přijde někdo z našich a zvedne nás. Předpokládám, že asi ne, protože mohla by nás ta jednička zvednout. Trojka to je od nás docela daleko. A jednička už jde. Jo, takže jednička už mě nezvedne, protože... Dobrý, byla to první hra, zkusíme si to znova. No, nevím, jak je to možný, ale já jsem asi sám. No jo. Jak to, že jsem sám? Já jsem se nedával solo squady. Nebo že bych si naklikl omlem na solo squady? Tak to je velice zajímavé. Doufám, že tohle to jako přežiju. Skočíme si tamhle do toho baráku. Vypadá slibně. Padá tady někdo okolo mě. Tam jich na druhou stranu padá hodně. Oni hodně chodí do velkého města. No tam označil jedničku. Jo, já jsem si hodil saltíčko, jo. Ukáž. Vypadá to, že jsem fakt asi sám tady. Já se ještě mrknu takhle. Už to oddálím. No jo, mě to hodilo. Asi ke mně nenašli vhodný parťáky teda, ale... To se mi teda vůbec jako nelíbí. Zhodíme helmu pěkně. Chtěl by to nějakou... A, vesta. Ještě se to stále vykresluje. Už to vypadá, že už to vypadá nadějně. Mačeta. Ale stále to není zbraň. Potřebovali bychom co nejrychleji nějakou zbraň. Tady se dostaneme ven nebo... Ne, jsme v místnosti, dobře. Jsou to krásné věci, ale stále... Stále jako... Docela bychom potřebovali něco na střílení, kruciál, fagot. Se mrkneme nahoru, jestli tam něco je. Tady mám, jo, vektora. To není žádný zázrak, ale aspoň něco. Tak, nabijeme vektora. Lékárnička, velká, painkiller. Ten se vždycky hodí, hodíme to do auto, protože ten burst opravdu nesnáším. Jo. To se vám taky hodí, další lékárnička. A trojkový skoup, tak ten se mi hodí víc. Bandáže, už nemůžem. Co si vyhodíme? Vyhodíme si... vyhodíme si nic, tu jednu lékárničku přežijeme. A tady máme vlastně tu velkou. Vyhodíme tohle, vyhodíme si tohle z toho takhle. To si myslím, že taková rozumnější varianta. Jak to vypadá sezónou? Sezónou to vypadá... Na prd. Budeme se docela dost cestovat. Doufám, že nás cestou někdo zabije. Jak to vypadá tady venku? Něco tady máme? A nikdo vypadá to, že není. Tlumič. Nic se hodí. Ne teda teď, ale bude se hodit. Jedničková vesta. To nevadí. Já mám takový pocit, že se můžeme asi přesunout trošku do zóny. Tady ten barák už vypadá, že je suchý. Takže se přesuneme dál a doufejme, že nás nikdo nezabije. Jinak ta mapa vypadá v celku docela zajímavě. Krásně stromy, snížek. Já... Jak to, že mám boty? Jo, já jsem se je nesundal asi. Že na klasickém serveru, když jsem... Tak to si vemu. To si mě docela štve, že jsem vyhodil ten... Už máme plno, tak si tam nabijeme aspoň nějaký náboje. Nepotřebujeme jich tolik, ale aspoň něco si vezmeme. Ukáž. Jo, dobré. Protože s tou zbraní se hraje strašně dobře. Je teda hodně na blízko, to je pravda. Ale pokud jí máte trošku upgradeovanou a někoho potkáte, tak mu dáte insta. Pokud se trefíte, to je samozřejmě, což je věc druhá, se kterou mám, já mám docela velký problém. Tady to vybraný není.
Je to všechno velice krásné, ale já bych potřeboval hlavně tohle. Potřebuji batoh. Batoh, to je věc, kterou potřebuju. Já toho Vektora vyhodím. A ještě uděláme jednu jednoduchou věc. Vyhodíme tohle, to si dáme sem. Vektora vyhodíme, vezmeme si M-ko. Na M-ko si nasadíme totoj. Nabijeme a budeme happy. Bandáže, tady potřebujeme vůbec nic. Potřebovali bychom nějaký upgrade na pistoli, na M-ko. Mrkneme nahoru, na půdě, jestli něco není. Na uzinu, to není to, co by si moje srdce přálo. Tady máme, nevím si tady takhle desítku. No i to si asi nechám na singlu, protože a jednoduše nemáme náboje. Takže nebudeme úplně s tím jako pančat. Podíváme se, jestli máme něco tady. Šup, zalez. Můžeš tam prosím tě skočit do toho okna, děkuji ti. Batožina, to se větší hodí. For English se necháme takhle. Za chvilku nám půjde zóna, ale stále máme čas, je to první zóna. Takže jsme v klidu. Co máme tady? Trojkový scope, druhej, nepotřebuji, stačí mě jenom jeden. Nebudeme se přehlcovat, nejsem žádný sběrač, abych vybral všechno, co potkám. Mini lékárnu taky nepotřebujeme. Takže tady to mám vybraný a můžeme jít dál zónu. S tím, že musíme stále sledovat své okolí, což je kolikrát dost velký problém. Že najednou běžíte a najednou prásk, někdo vás sejme karem a máte smůlu. Na to většinou já doletím, no. Jako já se snažím mít takovou taktičtější formu hry, že se snažím hodně schovávat, protože není to o tom, kdo zabije víc, nebo kdo bude mít víc killů. Ha, už nám běží zóna. Ale je to o tom, jestli to přežijete. Vy se musíte dostat na první místo. Jestli se tam dostanete s jedním killem, nebo s deseti, to už je věc stylu hry. Ale můj styl hry je takovej, že... Jakože sopka, jo? Jakože fakt tady je sopka, jo? Si ze mě děláte srandu? Co tam dole je? No. Nebudeme sledovat sopku. Jdeme dál, protože nehodlám, aby mě dostihla zóna. O čem jsme se to bavili? Jo. O tom, že já hraju takový ten jednodušší styl, kdy se snažím hlavně přežít a dostat se na top desítku, což jakoby většinou se dostávám vždycky. Párkrát se mi tam povedlo vyhrát první místo, ale je to spíš o náhodě, o tom, kdo je kde zašitej, protože pokud já tady takhle poběžím a on tam bude za stromem vykukovat s karem a dá dobrou ránu, tak jako fakt se nechytím. Už tady máte jako ty zemědělský stroje, proč je nemáte uklizený teďka v zimě? No co mě zajímalo, z kterého prostředí tohle to dělali. Já mám pocit, že to bude zase nějaký ruský prostředí, jako vždycky. Jako byl, nebo je Erangl. Ten si myslím, že z těch koutů světa. Jak to vypadá tady? Byl tady někdo prudit? Dáme si pěkně, je to tady. To tady krásně nevybílené, takže můžeme zkusit, jo. Prodloužený zásobník. To je super, mě by se spíš ještě jako hodili nějaký náboje. Aha, berylka. Dobře. Měním své stanovisko, beru si berylu. Tady náboje, tyhle ty. Takhle. To tam vlastně nejde, takhle. Z těch 30 tady necháme, abych se vás jevím sebou hodit. Přebijem. Tak, klikneme si na auto. S tím jsem docela v pohodě. Ještě se mrkneme tady, co tady máme. Nic, co by mě úplně jako asi trhalo žíly, že bych zrovna nutně potřeboval. Takže to tady necháme. Jsme skoro na zóně, to je super. Tak jaký nic není. Já jsem si tam nenasadil ten scope. Ne, nenasadil. Nechám to zelený, tak. To je super, to bychom měli.
Jak to tamhle vypadá? Tam bude někdo v tom baráku kempit? Budu doufat, že ne. Tam je napravo se střílej. To je dost daleko. To mě úplně netrápí. Takže... Trápí mě to, že za mnou někdo jede. To je kluzák? To vypadalo na kluzák, to bylo hustý. To nevadí, my se tady hodíme do toho. Vlastně zalez tam. Jo, tady máme náboje. Ty se nám hoděj. Tak. A jsme relativně safe. Ale asi půjdeme to. Asi půjdeme dál zónu, protože se tady nebudeme zdržovat. Ono kolikrát se stane, že se snažíte jít, nebo hodně lidí chodí zónu prostě. Což jakoby já taky občas dělám, ale ve většině případě se mně stane to, že se někde zapomenu. M416. Ne, nebudu si brát. Vysvěl mu lékárničku. Helmu, vestu, všechno máme. To je v klidu, to jsme safe. Půjdeme tam k té hoře. Budeme doufat, že nikoho nepotkáme. A budeme postupovat dále. To je za chvilku bude zóna tady. Já se myslím, že to tady možná mohlo chvilku začilovat. Počkat si, kam se rozvine zóna. A mohli bychom zkusit, jestli se někdo nepřikrade a my bychom ho nemohli sejmout. Když jako tady jsme dost vidět. A zaslehat na zemi se mi taky nechce. Super, zóna je kousek. Letí airdrop. Na ten upřímně kašlu. Na nějaký město. Není úplně bezpečný. Ale tenhle tam barák... Jo, my musíme jít doprava. Ale tenhle tam barák se mně líbí. Ten si zkusíme zavřít dveře. Ten si zkusíme vylutit náboje. Výborně. Ještě jsme potřebovali něco nafarmit. Něco ještě najít. SKS-ko. SKS-ko. To je věc, kterou... Necháme ji tady. Ono to je v stylu. Já, jelikož jsem to dlouho nehrál, tak s tím SKS-kem si myslím, že bych trefil úplný kulový. Ale nebudem si nic nalhávat, když s ním člověk umí, tak to SKS-ko je fakt super. Tady máme. Jo, přesně to, co jsem chtěl udělat. Tady nic není. Mrkneme se ještě tady. Tady jsme byli všude. Jo, se ještě mrkneme nahoru. Na půdes. Na půdě nic není. Takže já si myslím, že budeme moci jít zónu pěkně safe. Tak se ještě mrknem. Třebujem pro jistotu, protože bych na to velice rychle mohl zapomenout. Mě by ještě zajímalo teda, jestli jdu ty solo squady. Dobrý. Jestli jdu solo squady, nebo co se vlastně děje, protože se mně úplně nelíbí, že jsem sám. Mám teda klid, nemusím se o nikoho starat. To je super. Ale nemám z toho moc dobrý pocit. No. Nevím, jestli je úplně dobrý nápad. Tady takhle vyčnívat. Vágám, on to dobrý nápad není 100%. Ale já bych se potřeboval dostat do nějaký safe části. Tamhle padl airdrop. Rozhodně od něj pryč. Protože na airdrop budou všichni zaměřený. A budou ho hlídat. A my nemáme v plánu umřít zatím. Myslím si, že to může nastat velice rychle, ale nemám to v plánu teď, jo? Támhle bych se mě docela líbilo se dostat. Je mně úplně jasný, že to tam někdo má pod palcem. Ale to neznamená, že tam nemůžeme probojovat. Zkusíme tady ten baráček. Ten není tak daleko od zóny. Takže teoreticky, a jelikož není v zóně, tak teoreticky by v něm nikdo nemusel bejt. Spletl jsem se. No, nemusel jsem zaměřovat.
To je pravda. Zóna. Zóna byla rychlejší, než jsem si myslel, že bude. Myslel jsem, že mám ještě chvilku čas. Nevadí, jsme safe. Jsme safe a přežili jsme. Máme první kill. Super, super, super. Další zóna je kousek, takže... Ty, co se stahují v téhle takzvané bázi, nevím, co to je. Protože tuhle mapu fakt nemám nahranou. Tak tady i zůstanou. Ale my můžeme jít tady někde safe nahoru. Za teleplot. Minimálně takhle. A můžeme si zkusit podívat dovnitř asi, že? Protože tady nejsme úplně v bezpečí. Ne. Už ho tam vidím. Jsem tak strašně špatný. Já jsem to měl na single. Nevadí. Stávají se horší věci v životě. Ty vole, to je velký prostor, tam nejdu. Zalez dovnitř. Pojďme pomalu. Postupovat kupředu. Víme, že nás nikdo nepřekvapí. Musíme jít zónu. Jediné, co by mě zajímalo, fakt by mě to strašně zajímalo, jestli jsem solo squady nebo ne. Já mám pocit prostě, že jo. Pěkně se nám to tam řeže. Ale to nám nevadí, my se sem půjdeme takhle podívat. Mrkneme, kde se tam řežou. Nebo bychom mohli spíš tak jakhle zaplat, ne? To by mohlo být víc safe. Ne, není to safe. Není to safe, musíme se schovat dovnitř. Tak. Dobrý, jsme v zóně, to je super. Teď se budeme hlídat, jestli nám někdo nepřijde. Z nějaký strany. Ale doufejme, že ne. Oh shit. Já už tě vidím. Jo. I takhle jednoduše se dá zemřít. No, nebyla to doví jak profi hra, ale PUBG stejně jako... Dobré, tak Fortnite, ten jsem nehrál vůbec. PUBG jsem nehrál takovejch možná půl roku. Takže musel bych zase trošku vyskylit svůj ten. Ale já jsem si to zase tak špatný nebylo, pokud byste chtěli, abych případně natočil další díl z PUBG. Ale byl bych rád, kdybych to mohl hrát solo, nebo ne ty squady, protože ty squady mě úplně jako nesedějí. Takže když bych to mohl hrát solo, tak bych to určitě zahrál. Já si myslím, že pro tohle video by to mohlo teda stačit. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit tučnej macatej like. Napište mě do komentáře, co byste chtěli v sérii Kuchtík Gamel. A mějte se krásně a u dalšího nějakého videa. Čus.